V tomto videu se podíváme na základní vyšetření stoje pomocí tzv. Rombergova testu. Tento známý test dělíme do třech úrovní podle toho, jak je náročný na rovnováhu. Romberg 1 je základní stoj, kdy pacient stojí zhruba s nohama na šířku pánve. Romberg 2 je stoj s paty, kdy pacient dá k sobě paty i špičky. A Romberg 3 je stoj s patní se zavřenýma očima, kdy pacient tomu ještě přidá zavřený oči. Vždy pacienta necháme chvilku stát v každé z těchto fází a koukáme se jednak na kvalitu stoje, na hru šlach nad nártu nohy, případné výchylky do stran, schopnost udržet rovnováhu, anebo případné titubace, pohyb ve vertikální ose, které by se objevily, kdyby pacient měl poškozené mozečkové funkce. Pokud je významný rozdíl mezi Rombergem 2 a Rombergem 3, nebo mezi tím, jestli pacient má zavřené nebo otevřené oči, lze uvažovat o poruše propriocepce dolních končetin. Pokud chceme vyloučit poškození vestibulárního aparátu, lze přidat ještě v testu Romberg 3 otočení hlavy na jednu a na druhou stranu. Pacient tedy se zavřenýma očima otočí hlavu nejdřív na jednu stranu a poté na druhou. A pokud by byl přítomen periferní vestibulární syndrom, viděli bychom vychýlení rovnováhy na stranu lézem.